Koagu check in range, jistota správného měření. Systém Koagu check in range byl navržen speciálně tak, aby vám pomohl získat jistotu při domácím měření INR a zůstat déle v cílovém rozmezí. Toto video vás seznámí s tím, co potřebujete vědět o měření PT-INR. Podívejme se, co Koagu check in range umí a jak vám může pomoci. Koagu check in range vám díky grafickému zobrazení počtu vašich hodnot ležících v, nad nebo pod cílovým terapeutickým rozmezím umožňuje sledovat, jak dlouho se v tomto rozmezí nacházíte. Svoje výsledky můžete prohlížet na počítači po připojení přístroje kabelem USB. Nyní jste připraveni změřit si hodnotu INR. První, co musíte udělat, je připravit si vše, co k měření potřebujete. Přístroj Koagu check in range, nádobku s testovacími proužky Koagu check XSPT, test PST a kódový čip, odběrové pero Koagu check XS SoftClicks, lancetu Koagu check SoftClicks a hadřík nepouštějící vlákna nebo papírový ubrousek. Připravte si k ruce nádobku s testovacími proužky. Zkontrolujte, že máte k dispozici kódový čip patřící k těmto testovacím proužkům nebo že informace o nich jsou již uloženy v přístroji. Připravte si odběrové pero vložením nové lancety. Natáhněte odběrové pero s tlačením pístu na doraz. Uvolňovací tlačítko po straně odběrového pera změní barvu na žlutou. To znamená, že pero Koagu check XS SoftClicks je natažené a připravené k použití. Abyste získali vhodnou kapku krve, nikdy si před měřením INR nezapomeňte umýt ruce teplou vodou a důkladně je osušit. Položte přístroj na rovnou plochu nevystavenou vibracím, anebo ho držte v ruce tak, aby byl ve vodorovné poloze, stejně jako na stole. Zapněte přístroj tlačítkem Enter, nebo můžete vložit testovací proužek. Tím se Koagu check in range zapne a po procesu spouštění se uvede přímo do režimu měření. Pokud přístroj signalizuje, že dochází baterie, můžete ještě provést až 3 měření. Nezapomeňte baterie co nejdříve vyměnit. Zkontrolujte správnost času a data. Pokud je třeba, zadejte čas a datum znovu. Vyjměte testovací proužek z nádobky a nezapomeňte nádobku vždy hned opět uzavřít. Pomáhá to chránit zbývající proužky. Držte testovací proužek šipkami nahoru. Zasuňte testovací proužek na doraz do vodítka testovacího proužku. Jakmile se na obrazovce objeví symboly testovacího proužku a kapky krve, přístroj je připraven změřit vzorek vaší krve. Nyní máte 180 sekund na to, abyste nanesli svou krev na testovací proužek. Ke vpichu do prstu použijte vždy raději stranu než koneček prstu. Je to pohodlnější a méně bolestivé. Přitiskněte si odběrové pero pevně ze strany k prstu a stiskněte žluté uvolňovací tlačítko. Prst po vpichu lehce masírujte směrem ke konečku, dokud se nevytvoří kapka krve. Naneste krev přímo z prstu na aplikační plošku testovacího proužku a nechte ji naplnit. Kapku krve musíte na testovací proužek nanést do 15 sekund po vpichu do prstu. Nanesení krve po uplynutí této doby může vést k nepřesnému výsledku, protože srážení krve již mohlo začít. Naplnění proužku dostatečným množstvím krve vám přístroj oznámí pípnutím. Symbol kapky krve zmizí a začne měření. Nedotýkejte se testovacího proužku, dokud se na displeji neobjeví výsledek. Přístroj nyní na pozadí provádí automatickou zkoušku kontroly kvality testovacího proužku a začne měření koagulace. Kruhový indikátor vám oznámí, až přístroj určí výsledek. Výsledek se zobrazí. Pokud si přejete, můžete k výsledku měření přidat až 6 přednastavených poznámek. Poznámky mohou například poskytovat další informace o podmínkách měření nebo o vašem celkovém zdravotním stavu, aby vám pomohly pochopit, co mohlo ovlivnit váš výsledek.
Tyto poznámky lze přidat jedině po zobrazení výsledku měření a před vypnutím přístroje. Je to tak snadné. Stiskněte tlačítko Enter a držte je stisknuté, dokud se přístroj nevypne. A teď dva důležité závěrečné kroky. Nejprve vyhoďte použité proužky do vašeho běžného domovního odpadu. Potom opatrně zlikvidujte použitou lancetu, aby nemohla poranit vás ani ostatní. Použijte pevnou nádobku s víkem, určenou na ostré předměty. Sejměte krytku, namiřte odběrové pero do nádoby na ostré předměty a vysuňte vyhazovač dopředu, jak ukazujeme. Pak nasaďte krytku zpět na odběrové pero. Nezapomeňte vše uložit do transportního pouzdra až do příštího měření. Další informace najdete v uživatelské příručce. Máte-li stále ještě nějaké otázky, stačí zavolat linku péče o zákazníky Koaguček nebo navštívit naše internetové stránky.